tady ta nejdál, takže tady tu. No. Vrchem mezi dvě. Ano, a spodem vrátit zpátky. Tak já vím. No, teďka vezmeš tady tu. No, tady nejdál, ne? No. Tak tu vezmu A vrchem. mezi dvě. No ale kurvy se mi Drž si to. O mě to nedrží. No jedu po blásku chlapi, no je to normálně. Nejdál, no. Už to zase zlomili. Takhle, mezi dvě. Ty on co pustil? Já držím tady uzel, tady mám furt palec. Ale víc krutí nemám. Já vzal krát 8. To ještě musí někdo najít. Ale šli jsme kolem Víka dneska a Radek. To bylo dál a takový. Tady se něco zkazilo. Dobrýko to nebude. Takhle. Kdo si dá pivo? Takhle. Můžu. Já ne. Dneska můžu. Hele, ty jsi přestal pít, jo? Po 4 dnech. Kdo dá? Já. No. Takhle stávám o středy. On by se vylil. My jsme to završili v pátek. Ne, dneska jsem byl zopět na synotu, tady máme A parát. 17 a Takový. Co děláš? Já nevím. Ty jsi to zkazil. Nový oči a on koukej, on mi to vyčká pomláskou, ne? Ale No máš tak záruku. jediný, co můžu Tak dělat. kam jsi to dal? Tady, máš ho dole. No tak ho dávej, Byl ne? nejdál. Jo, má dole, no tak já nevím. Jako kdybych to takhle vzali a takhle to tam měl propustit, jak to mu dá vypadá líp čekali. Ale to je nějaký jiný. Hele, asi to bude jak já jsem jenom držák. Ale ono nevypadalo to se dělat podle lidí. Ty si s tím mezi těma nohama udělal taky. Hele, mě do toho netahej. No, tady jsme skončili. To jste skončili, mám takový dojem. Jinak jako, nechcete to prodávat na náměstí. No, a ty Tak. Nejdál je... No, třeba. Asi. Dejme tomu, a teďko bych si řekl, že nejdál je asi tady ta. taky mohli udělat. Bude někdo úplný spod vás. Roztrhaný. Ok, ty si držák, drž. Jo. Jasný. Tak. Teď tady to rovnou teda On dáme. ti jako holky podrží, jo, ale těžko říct si to vzejde. Teleskopický obušek. To bude z grba. Ne, podej mi to koště. Co koště? No. Já pak došáhnu na Smolíka. Jo, třísknu sráče jednoho. Mezi dvě, počkej. No, S dvouma. On má 17 atomských čajů, on ti poradí. Jo. já mu neradím. Ne, já mu fakt neradím. To je jasný. Ani babičku jsem nečet. Tu je pole. Já jsem on nedržel. Hele. A to miluju. 10 Agátka. No tak jsem to začal Tak aspoň. tady provést tady, vem ty žáby, ne? Ty vole. Co, já jsem držel. Dej mu pivo, ať si to písnou. Hrdlem, dámhle ho má u stromu. To je moje. Ty vole, to bude houpací křeslo. No tyhle to bude něco, já nevím. Tady to je takový hezký a tady už to takový ošklivý. Pomláska to net, jo. Hele, ale... já nevím. Pomláska to net. Na odraženou ledvinu to Nevíš, co to je stačí. to net. Ale Ještě by si ho mohl urazit. Ví, co je to net, určitě. Nevíš, co Hele, je to net. tady máš úplně, tady se stala chyba, no. Aha. A znova. Dobře, tak příště to vraž mezi nohy dáš, jo? Já už to držet nebudu. Sorry. Máš mi to tím mezi svýma nohama, teda svýma. No to musíš mít mezi svýma. Já jezdit nebudu, ty vole,